dnešního povídání, ať už mě sledujete kdykoliv. Minule jsme si povídali o tom, co je to sauča. Sauča je čistota a povídali jsme si o tom, jak sauču zařadit do běžného života, ale mám pocit, že vám ještě potřebuju tak trochu říct, co znamená sauča z pohledu sutr. Patanjaliho yoga sutry je vlastně spis, který Patanjali sepsal asi před 5000 lety a je to vlastně taková jakási příručka, kde je vysvětleno, co znamená určitá ta sutra, určitá ta věta, a dřív se tím jogíni zabývali a vlastně se tím řídili. Jsou to takový způsobem příkazy, zákazy, ale je to taky to, že se v těchto těch sutrách dá hledat jakási pravda. Možná jste měli sutry už v ruce a říkali jste si, co to je. Tady je nějaký, nevím, to asi nebude vidět, rozsypaný nějaký jakýsi zemní, a jak teď tam je pod tím ten výklad a jaká se v tom mám jako vyznat. A většinou ještě pod tím bývá nějaký, že to je přeložený do nějaký srozumitelný pro nás češtiny. Samozřejmě je to přeložený do více jazyků. A tyhle ty sutry, tak jak jsou přeložený, tak to není žádná dogma, že ta sutra opravdu tohle to znamená. Každý si totiž tu sutru může vyložit sám. Proto byly vydány tyhle ty sutry a jsou hodně v oblibě. Právě proto, že vy si nemáte číst ten výklad a říct si, aha, tak takhle to je. Ale jogíni dřív seděli dlouhou dobu právě u těch spisů, a slovo od slova si to rozebírali a dávali si to střípek po střípku, si to dávali dohromady a hledali v tom tu svoji pravdu. A takhle nějak bychom ty sutry měli číst i my. Takže ještě jednou, to, co je kde přeloženo, nemusí pro nás 100% znamenat, aha, znamená to tohle. A to samý je vlastně i ta naše sauča, kterou já vám vysvětlím z pohledu vlastně té sutry. Takže. Sutra, Patanjaliho sutra 2.40, kterou najdete v druhém díle jogových suter, v tomhle tomto tyhle z té knížce není, takže já jsem si ji tady otevřela a nevím, jestli to dobře přečtu, protože to jsou šílený slova. A je to nějak takhle. Je to saucha, svanga, jigipsa, para a samsara. Zkusíme si to rozebrat. Znamená to něco... Saucha je čistota, to víme, a svanga jigipsa je něco jakoby znechucení, protože svanga je něco, co je na našem těle, a jigipsa je vlastně opovržení, znechucení, a para a samsara je vlastně opovržení jakéhokoliv, nebo vlastně to je něco jako kontakt sám se sebou, kontakt s mým okolím, je to vlastně takové odpojení. A když si tuhletu mantru bychom přeložili doslovně, což nejde úplně, tak z toho budete mít pocit, aha, takže já, když se nebudu sama sebe dotýkat, když se nebudu dotýkat okolí, tak je to ta správná sauča, je to ta správná jogínská očista. A vezměte si to tak, že naše tělo a všichni živočichové na této planetě produkují nějaký odpad. Všichni produkujeme odpad. A vlastně i naše tělo, když umřeme, tak se rozloží. A není to nic hezkého.
A není to nic, čeho bychom se úplně chtěli dotýkat. Takže takhle, když si to vezmete, tak najednou můžete získat takový ten pocit odporu. Aha, to moje tělo je nečistý, já se ho nebudu dotýkat, protože je špatný. Za mě, já si tuhletu sutru, vykládám trochu jinak. Já si ji vykládám z takového pohledu toho fyzického kontaktu, protože to, o čem tady dneska se bavíme, tak je o tom fyzičnu. A o tom, o mysli se budeme bavit příště. Takže to fyzično je třeba i to, že se setkáte s nějakým člověkem a on na vás sáhne nebo vás obejme a můžete z něho cítit nějakou energii. A můžete cítit energii příjemnou, která k vám pronikne, ale nebo taky si z něho můžete vytáhnout tu negativní energii. A můžete se potom cítit nepříjemně. Určitě jste si všimli, že když přijdete do místnosti, kde budou samý negativní lidi, tak jak se tam asi budete cítit? Nasejete tu negativní energii a se stejnou náladou odejdete pryč. Ale úplně stejně to funguje i opačně. Když přijdete někam, třeba nemáte dobrou náladu a přijdete někam, kde jsou všichni veselí, kde jsou všichni příjemní, začnou vás objímat a jsou to lidi, kteří jsou pozitivní, tak vás dokážou vlastně přesunout, nakopnout někam jinam a vy se cítíte dobře. Takže za mě z pohledu sutry bych si z toho vzala, Eda tady chrápe, bych si z toho vzala asi tolik, že budu si asi vybírat lidi, s kterýma budu v kontaktu. Takže to, s kým jsem v kontaktu, není jenom to, co mám doma nebo na pracovišti, ale vemte si, že dnešní svět je plný techniky a žijeme virtuálně. Takže si zkuste vybírat i to, s kým, na koho se díváte, koho sledujete v tom virtuálním světě. Asi za mě není úplně dobrý večer se každý večer se dívat na zprávy, které jsou plné negací. Takže jak asi půjdete spát, když jste se dívali na zprávy, které jsou plné násilí a neslyšíte tam nic úplně pozitivního. Neříkám, ty zprávy se k vám stejně dostanou, protože pojedete v autě, bude mít někdo zapnutý rádio, nebo přijdete do práce, stejně vám je ty lidi budou říkat, protože oni tím žijou a potřebují to ze sebe dostat, potřebují ten svůj koš někde vysypat a snažte se nebýt tím košem. Já vím, že někdy to nejde a někdy si říkám, pardon, že je toho moc. A když přijde taková situace a někdo na mě chrlí tyhle ty negativní věci, tak se snažím si říct, jedním sem, druhým tam, nebo si představím, že to mnou jenom projde a zase to odejde. Takže asi tak. A je toho v současné době opravdu hodně, tak se pojďme snažit opravdu si vybírat, kým chci trávit čas, na co se chci dívat a trošičku to sauču zařadit do svýho života asi tímhle způsobem. Nebudeme úplně na ní nahlížet tím, jak se píše ve yoga sutrách. Já vám ještě dám dolů pod video, vám dám přesné znění té sutry i s tím rozborem, abyste si mohli udělat ten rozbor sami. Abyste si z toho mohli najít, nebo najít si v tomto, co rezonuje s vámi. Já doufám, že dnešní video bylo dostatečně inspirativní a že jste si v tom našli to svoje, že vám to něco přineslo a pokud ano, budu ráda, když se se mnou o to podělíte v komentářích, nebo když mi dáte like, anebo když se přihlásíte k odběru. Já se na vás budu těšit zase příště a příště si dáme ještě jednou sauču a tentokrát to bude sauča z pohledu našich myšlenek.
Takže myslím si, že se máte na co těšit, rozebereme si zase další sutru. Takže se mějte krásně, užívejte si snad už jarní dny, a které už klepou na dveře, mějte se moc pěkně a my jdeme na procházku, takže to tady musím všechno pobudit, jestli budou vůbec chtít, protože to vypadá, že tady to jako šípkový růženky ze všech stran. Mějte se hezky, ahoj, namaste.